Zarazil jsem do porostu. Teďka jsem tady naším speciálem probírkovým. Máme tady nějaký souše, ale bohužel jsou daleko, že sem nezajedem autem, musel bych to strašnou dálku nosit. Tak jsme dneska vzali vouška a vytaháme si to.
Podle souše, bohužel. Na tu mlazinu. Ale k tomu, že je nakloněná, tak stejně vše dole sežrané. Takže padne, takže ta stejně padne. Tak ji zkusím porazit. Možná ji zkusím opřít do tutý a stáhnout ji takhle směrem tam, abych nezničil moc tu mlazinu. Padlo to dobře, škody minimální, jeden mohnutý doubek a tři lísky, nebo tři větve od lísky, aby se stejně odřezávala pryč, aby to padlo celkem slušně. Je už super.
prší. Je neskutečný. Se týden leje. Furt každý den, ale dost. Je tak na nalitý, to je ten řekovský slovo. To je neskutečný. Tady to nevadí, ale tam, co máme těžit, to prostě tam, to je hrozný. Nech se z toho odělal. To dorozeže, naložíme a uvidíme, jestli bude stačí, když tak pojedu, jestli tam jsou nějaký.
brakarabra. Naloženo. Tak díky za sledování a mi se vám video bude líbit a vidíme se příště.